ty budeš číst kytkám? Co? Budeš číst tam kytkám? A co pak jim to čteš hezky? 5 princeznek a 5 princů. 5 princezek a 5 princů, to je pohádka. Jo. To je dobrý. Chtějí. Aha. Říkali, aby si jim to četla, jo? A ti jedný chaloupce žila jedna princezna. A ta princezna měla 5 princezen a 5 princů. A jednoho dne je pošla, aby si našli nějakého muže. Tak se šli vydat. Všechny princezny najdou hromádku a najednou spatřili. Jednoho prince spočítali je a řekli, vy jste taky 5. Tak si váš vezmeme za ženu. Tady vypadá stejně. Řekli princezny. To je kombinace to. To je hrozný. Objektiv. No. Ježišku. Náš stromeček, ještě bez dárků. Děti, Andruko, tam se jako něco vidí a něco se zablesklo. Vrtí se tam schválně. Dědo, zamávej mi taky do kamery. Andulka mi taky zamává. Čau, čau, Andulko. Tátu. Tady, takhle? Tak, ahoj, ahoj. No. A teď se tam jako, teď se babičce viděla, že se tam něco takhle. První Vánoce. Kde je babička? Kde je babička? Zavolej jí. Babi, Už jdu, já jsem jenom tady zhasínala u Lindy. Jo, děkuji. On zapomene. Já tady asi rozsvítím. Jak je to možné, když jsme koukali? No, nějak jste špatně koukali. Jste ten vysavač? No, on tady přiletěl a on tady vzal s sebou nějaký jehličí. Takže my jsme to museli vysat. Koukej se, babičko. Takovej dárku. Já jsem tě, Andruko, říkala, ten měl určitě pomocníka. To by nestihnul sám. Všechno takhle. No, měl takový velikánský pytel. Ještě počkej. Takhle to jsem naskládal. Teda, ježiš, teda. No co jde? A ještě počkej. Počkej, ještě se musíme pokouchat. Reník to vyfotí, děda to veme. Áňo, běž ke stromečku, kočko. Spolu vás vyfotíme. No, běžte. Tak, teď tam běžte spolu. Andruko. Hačí si na mě. Tak, na mě kup. Číst. A na mě číst taky. A teď na dědu. Tady, výborně. Mamka k ním. Ještě mám? Tak. Šťastný a veselý. Jo, a pak nás. Děkujeme Ježíšku za dárečky. Ahoj, ahoj, zamávej. Na mě koukat, na mě, číst. Čau. Hezký obrázek. Prýma. Teď ještě já. No, jenom to mám zmačknout, Honzo. No. Já Počkej, ještě mi, tady to veliký, jo? To mám to. Tady to Počkej, já ti to nastavím, počkej. Jak to nastavení? Ne, ono to, byl tam ten předchozí snímek, víš? Jo, aha, musíš značku. Tak. Počkej, já se jdu takhle, no. Hezky usmívat, prýma. No, já myslím, že... Dobrý. Paráda. A už se do toho. Jo, je to tak? Je to tak. No. Jo, tak začneme. Tam jsem to. Čím začneš, tím největším. Tak. Tak. Kam si sednu? Tak to mám to. Kamkoliv. Takže Anička vybrala, že začneme tímhle, tak já ti ho pomůžu vydat. A musíš se podívat, ale čí je. No, to nejdřív vydáme. Bude. No takhle to. Písmeno.
Pláče. Máma říká. Táta taky. Ale musí se to podmačkat. Jo, to je dobře. Je slyšet praktická zkušenost svého. No, podíváš se, to víš, že jo, no. Takhle, to je Andulčin styl. Nebo oni se učili s Amálkou. Musí mít panenka hlavu venku, aby mohla dýchat hezky. Počkej, Andulko, tak to takhle musíš narovnat, víš? Až budou vozit Joshu. Hlavu musí mít vždycky venku. To dej dolů. Žádný polštář na hlavu. Ale to bylo to čtvrtý dítě. Hele, a to ještě můžeme dát takhle. Vidíš to? Rychle houpe. No. To se líbí Amálce. To je ta tabule, a z druhé strany je Magnet. magnet. Dělali tak Jo, Ještě. No. No, malovali jsme zrendo. No to jo. Ty si připouchal, že řebičky. A tohle dělal kdo? Jo, a montoval. No to se musí rozdělat. To vezmeme dolů a budete si s tím hrát? Dolů, ano. No, Andulka nám naleje čaj Andulko, a my tady budeme ještě. bumbat čaj. Amalko, pomoc! Ještě pak dolů. Angelina, rozbalíš si dárek? Víš, to jinak. Budeš moc hezky trhat. Amalko, pozor, já Rodí. No já vím. Amalko, pozor. Nech si to, Aničko, ať si to hezky otevře. Aničko, otevři si to hezky. Na školu, vy? No, to na boku, no. No, a já jsem si vždycky dávala. Aničko, podívej se, to jsou barvy. Bude malovat? A víš, co je tohle? Jste nemuseli malovat. Je, prasátka máš. Teď jsme měli v Turecku. No jo, jenže ty byli z knihovny, ty jsme museli Ty vrátit. jsme museli vrátit. Jo, aha, tak já musel, že to, že byli... Ne, prasátka. A Aničko, víš, co je tohleto? Pamatuješ ještě, jak se jmenovali ty prasátka? Aničko, víš, co je tohle? Holky tady necháme. To je modelina. Veruško, a víš, jak se jmenují tyhle ty prasátka? Ne, já jsem Pepí? Gaga. Ano, necháme jim tady ty barvy. ten poslední. Můžou všude Já si myslím, že bude tam mít tu větší postel. Šikovná. Nám přijde, že si vydrží jako na No. A tady máš, Aničko, hada, podívej se. Sorry, tak. Ano, budu to měli. Mária. Pozor, ať tě nekousne. Koho kousne? To je jenom hračka. Má jazyk. Myško, proč ne? Co vystrkuje? Obě chceš? Míry. Ale koukám, že Amálka je větší, že než Amálka. To má boty. To má boty. Je Nestejně, vyšší. Ne, je Delší, že jo? Mám moc krásné boty. že my se pakujeme už. Jdeme dolů. Tak pojď. A mám vzít kočárek dolů. Tímto končíme. Jo, mám. Zde nahoře. Ahoj. Tady máme dort. Ne, ty jsme vyrobili s randou. Ty perušky Ty jsme dělali s randou. z čeho? S marcipánem. To jsme Jako koukali kouličku. Takhle teda, to je něco. Jo, a teď je no. Ukažte, já to podržím. Ne, to je dobrý, no. Jaký je dort, Andulko? Nevím, jestli bude chutnat ten drek, Myško a Máca. Ale ona olizuje ten sladký krém, takže bude. Ona to nezná, tyhle. Adulí, kuky. Vždycky mi dělá takový obličej. Co to má? No, ona nechtěla. Tohle to je den, Nebude tam jíst, Andulko. Včera, jak se tam jedlo, víš? den po 2. roce. Ke snídani Marlenka, nohy na stole a vyřechtaný úsměv. A za chvíli jedem na tábor. Hurá! Tány budeme tam dělat. Ukaž, jaký štěha máš. Pozor. No ty jsi ale šikovná holka. Takhle budeš velká. Je dobrý dort?
Prvé si dávala na tu lžičku ten Co tak ho vzala? a dávala si ho takhle na lžičku ve vzduchu krájela v něj. Aničko. Pořád. Až to přisune. Pozor, jak si Andulko neskřípneš nohy. A nohy nahoru. To bude nejlepší. Podívej se, jak ona je šikovná. Andul fakt nezaspí se, tak nezne to. Takhle se naše Andulka houpe v pytli. A teď už dělá blbosti. Zase se ještě houpej. Zatoč se a potom se rozhoupej pořádně. A zpívej. Tak to je